Let's start the party with a bang. Tak takhle vypadá zombie, když se mu chce na záchod. Ale že teď bude mít proud, že teď bude mít proud. Jako já nejdýl, co jsem močil, tak bylo asi 2 minuty v kuse, opravdu. To bylo jednou ve škole, prostě jsem nemočil celý den a potom pozor, to ze mě teklo jak vodopád. Pozor, byla zjištěna kontaminace vody, okamžitě izolujte a odstraňte znečištěné zásoby. Tere, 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 tere. Jo, teď bych si měl asi tady udělat pár přátel, aby mě tu chránili. Vymřeš, vymřeš. Ne, a hlavně ať nespadnu do té vody, to bych mě to vyplivlo tamhle někde dole a to nechci. A dobrý den, pane policajt. Já vás tu zabiju normálně takhle růčo, jo, pěkně pěstním soubojem. Já totiž potřebuju tady s dovolením udělat co nejvíc. A sakra, už jsou, sakra, tenhle ten blázen už je tu s tou laserovou zbraň, to ne, to nechci. Tak, vymři, ty se spadnul ještě do vody, panáčku. Tak, rychle střevo na tebe. Bouchni! On myslel, že to nebouchne. Tak a teď se vracíme, a on mi asi bo... Ne, hlavně ať tam nespadne. Jsem to tady asi seklo. Ale ne, sej mi toho pohledu, dělej. Tak, sej mi ho a jdeme zase čučat. Tak pěkně jako v mafii. Rychle. Jak to, že to nehlásí, že to je už na... Úroveň kontaminace 50%. Teprv 50? Znečištění. Rychle, 75 tam dejte. Vohul to, na 100. Vohul to, dětku. Sakra. Už to mám zase moc, až moc nepřátel najednou. Tak, teď tebe si pondám granátkem. Tak, no, ne, oni mi vždycky všichni odletí. Sakra, tebe. To nechceš. Dělej, bouchni! Aha, já mačkal F-ko teď, tak to je bezvano, tak to jsem docela dobře skonil. Abych to všecko neskonil, tak jsem radši s hlavou sklonil, říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Říkám, chtěl bych se obrátit na přítele. Franta byl podle hlasu nevyspali. Asi zase celou šichtu chlastali, a já už nemám granát do pytle. To nechceš takovouhle situaci, jo, pojď mi, tak je hodný chlpec. A ne, tady zase... Zombie neví, co má dělat tady, já ho chci... Jo, vy už to tu vybetlíte trošku. Ježíš, proč ho nežerete? Vždycky vy ukradnete ty killy a teď najednou nechcete žrát. Cože? Kde ty zase tu vzal? Tyhle likvidujou ty zombíky jak... Tady to nebylo minule tak těžký, teď... Teď je to hrozně těžký, proč je to tak těžký teď? Nebudeš. Trestní stíhání bez souhlasu parlamentu nebude. Wow! Ne! Likvidujte mi. Jo, mám Grantsla naštěstí už jednoho. Tak, to vás naučí si zahrávat. S panem Stapsem, když se mu chce na záchod. Úroveň tak kontaminace už... kritická. Systém pro detekci toxinů je přetížen. Jo, vypleň to pěkně. Sice nemáš kalhoty na zip, ale nevadí, zapni si zip. A ještě že teď mám tohleto, ruku, bude se teď hodit ruka. Protože teď budou tam takový lítací bastardi a tenhle level na tom mostě, to přejetí toho mostu, to opravdu nemám rád, nemám to rád. Protože oni tam budou lítat normálně s jetpackama tady panáčci. Jo, sakra. Rychle. Ruku. Rychle. Někam hoď. A někoho ovládni. Rychle. Ne, rychle. To je jedno, koho ovládneš. Hlavně někoho. Tak. Tak, všem tady ustřelím hlavičku. Všem... Ne. Rychle, tamhle. Dělej. Jak to, že nemůžu střílet, sakra? Jo, já mě se přehříval laser. Proto jsem nemohl střílet, sakra. Do pytle. Měl jsem asi radši obsadit toho, co má tu super, ten super vysavač, ale... Já to hlavně... Sakra, už mám jenom půlku zdraví, do pytle, rychle. Potřebuji... NE! Tak ty jsi byl hodně, ty jsi mě přišel hodně draho. Já potřebuji
sakra. Já potřebuju hlavně sejmout ty, co tu budou lítat, tyhle ty jsou mi jako v celku jedno, ale ty lítaví na mě. Ty lítaví, ty mi způsobí trošku vrásky. Ne, teď jsem tě viděl, panáčku, nebudeš. Pěkně z dálky, sakra! Počkej, já ti pomůžu teď. Jo, dobrý. No, ale jako moc živej už nejsem. Kde jsou ty lítavý bestie? Já jsem proměnil jenom dva zombíky, no, to se mi asi nevyplatí, tohleto. Teď na mě nalítnou ty lítací komáři a co já budu dělat? Potom to asi proběhnu, no, potom se na ně vykašlu a oni prostě po mě budou střílet. No, tak to je dobrý, jak... už nemám vůbec žádný zdraví. Zdravíčko neslouží teda. To je blbý, že se těmhle nedoplňuje zdraví, ty ruce. Když vždycky někoho posednu a... Aha, ještě za rohem jeden, tak to si nevychytal, páne. Páne, jsi zameškanej pán, naše rěký pán. Klon. Já si tu všichni podám takhle tu pistolku. Jo, headshot. Ale ty lítací sem snad dojdou, až půjdu za toho stapse, nebo co? Doufám, že se tu neregenerujete, pánové, na mostě. Je pěkně do klusu, do Tomáše klusu přejdu a... A kde jsou ty lítací? Já bych to jako, pokud tu nebudou, tak tím líp, jo, ale... Vždycky tu byli, vždycky je tu na mě nasadili, pány jetpackáře, takže... Jo, už slyším jetpacky. Aha, takže... To bylo v určitý chvíli, až jsem dorazil se stapsem. A ty nemůžete prostě sejmout, jo, normálně takhle. Oni se lítají taky u země, ale... Nejlepší je mít ruku, takže já na vás cvrlikám, pánové, naschledanou, zavěsil. A je to. Vyřešil jsem to v skutku kulantně. Tohle, vidíte tuhle tu lokaci, to je normálně GTA San Andreas. Pamatujete si tu lokaci, jak jsme měli vyřadit ty generátory a byli jsme úplně tiší pánové? Nevšímej si toho, že někdo žere tvýho kolegu vedle tebe, ne? Hele, mám už zase tři granáty. Jsem ho vyplejtval na jednoho člověka, ten granát, no to se musí, samozřejmě. Ani hlavu teď nemůžu použít, protože jich je tu, jsou rozptýlený prostě po té lokaci. Ale to je opravdu San Andreas jak nikdy, tohleto. Normálně to je taková vzpomínka na San Andreas, jak jsem tu chodil s tou pistolkou s tlumičem a lamil jsem tady ty... No jasně, paráda. Ne, do pěstního souboje se zombí se nepouštěj, to ti neradím. No tak zase na jednoho, ano, samozřejmě, nepůjde spustit Grancel, a.k.a. To vypadají, opravdu všechny přehrady vypadají takhle, nebo ty elektrárny na tom, vypadají takhle opravdu, úplně všechny stejně v Americe. Já to musím taky zničit, jo. No tak... Tak tyhle opravdu, kdy bylo San Andreas? Tohle je z roku 2006, nebo 4? A San Andreas, už ani nevím, z jakého roku je San Andreas teď. Počkej. Aha, já jsem to měl nahodit, ne vypnout. No, tak teď mi to zabije. Ne, nechoďte do těch blesků. Aha, tak to je dobrý, no. Drahý bože, děkujeme ti za tuto hojnost blesků. Oh. Jsem měl jít asi tamhle a zlikvidovat je, co? Pozdě mnícha honí ti. Teď by se mi ta raketová motorka hodila. No jo, no. Jsem Jantar. Tak jsem Jantar. Tak rovnou to udělám tady, abych zase šel nahoru. Hop, seš mrtvej. Jo, počkej, ale teď když půjdu nahoru, jak se tam sakra dostanu k tomu třetímu? Když se tam nedostanu ani. Že tam neskočím teď. Aha. Hups. Dobří lidé, teď jsem se asi jako odsnul v pasti, protože ty blesky mě nepustí a... No, tak to jsem... Ne. Ne. No, tak teď... tak to je dobrá past, no, tohle.
To jsem jako asi ho hodně neměl dělat. Já jsem měl napřed aktivovat tamhle ten. No jo, tak jako kdo pozdě chodí, není Chuck Norris. Jak to teď udělám? Můžu tady aspoň na ty trubky skočit? Tyve, jenom trošku, kdyby byly menší, trošku nižší, kdyby byly. No a jak to jako teď udělám? Já jsem takový jantar, proč vždycky něco udělám takhle neskutečně špatně? Počkej, a ty jsi můj, sorry. Nebo, počkej, ale tady po nich někdo střílel, tak už jsou ty dveře otevřený, nebo co? Ne, nejsou. Já teď dám asi jako to načíst od nějakého checkpointu, protože jako já tudy neprojdu přes ty. Počkej, tady po tom vochozu, tady je nějaký vochoz, takže tady možná tam nějak jumpnu. Hele, já to ještě vyřeším, já vás to naučím, dobří lidé. Tak tady pěkně, vyhni bleskům, jasný, vypni to. Já jsem takový jantarg. Opravdu, sorry za to, že to tolik prodlužuju, já jsem neskutečný blbec, neskutečný pako, co se týče nějakého logického uvažování, tak se mnou nepočítejte, dobří lidé. Normálně můj mozek občas vypne a já bejt v zombie apokalypse, tak nepřežiju ani 5 minut, děkuju moc krát. Nemá někdo hamburgera? Nejedl jsem 5 minut. Tak nahodíme ten poslední, a.k.a. první. A ještě že tu byla tato zítka, to bych jinak... Jinak bych byl pěkně v prdeli. Nahoď to, nepokoušej to sežrat. No jasně, je vás tam hodně. Hlavu, rychle, než se rozběhnou! Rychle, hlavu, než se rozběhnou pryč. To taky trvá, než tu hlavu nabije. Tak. Zase vytáhnu z krku hlavu, no to vás to teda moc jako neumřelo tady na to. Tak děkuju, no, že jsi mi ho zabil, to si hodně. Děkuju, další kill stealer. Já vás přestávám mít rád, dámy a pánové. No tady jsou vlastně jenom pánové v tomhletom. Tady žádný ženský nejsou. Ha, zase za další vozidlo. Like a boss. Pozor. Všem pracovníkům přehrady. Máme problém. Hlavně hele, doktor Hydra. Dejte pozor, ať se žádná z těch zrůd nedostane do příbojových boxů. Jestli je přetíží, celá přehrada může, no, na to radši ani nemyslet. Jak mi prostě dávají takový příběhový rady, ne? Co mám dělat dál, jako prostě, že mám někam jet s tím autem, hlavně, aby se do té přehrady nevychčije zombie. To je docela dobře rendrovaná zombie tohleto. To není jen tak... Jo, vlastně, já tu můžu rozvážet, no jasně, teď si zahrajem na takovou soccer mám. Problém by nastal, kdyby se nám tu začali procházet mezi terminály pro příbojové vlny a ničit celý okruh, což je dost šílená... Jasný. Jasný, oni tam musí vždycky, já je musím vždycky ty zombíky odvést sem a oni se musí... Jo, tohle mě neskutečně baví, rychle vyskoč. Dobrý. Tak, vás tu všechny takhle vybiju, pánové. Jste marný. Počkej, zombie jeden, ať mi jeden zase zombie naskočí. Už tam šel, doufám do toho. Pojď, naskoč, kámo, teď rozvážíme děti na hokej tady. Rychle, tady musím sejmout tyhle ty. Vymři. Jo, ty už si vymřel. Ty tam už seš, výborně, a.k.a. Kam je ještě musíme rozvést? Ale musíme rychle, než je vždycky zabijou tady ty zombíky, ty s těma zbraněma. Tak, tady všichni pěkně pokosím autem. Tak, ty pěkně se vyskočíš, běž se tam uhnízdit do toho generátoru. Tak, tady pěkně vemu dalšího, napřed je tu zabiju. Tak, vyskoč. No, jdeš tam automaticky. No a to by mělo být všechno, dobří lidé, tady ty 4 generátory by měly být dostačující, ne? Tak co, půjdeš mi? To veru. Tak co, ještě něco? Má ještě někdo problém s placením skurvenýho holiče? Ne. I když nechápu jako ten systém, jak to může ty blesky rozsekat tu přehradu, ale... Sakra! Tamhle někdo útočí, ale docela festovně. Rychle tam musíme dojet a zneškodnit je. Rychle, je pěkně wall ride. A sakra, tady to nejde vůbec ovládat to auto. Pytle. Rychle, tady tyhle ty zlikviduju. A ty už si zase vystoupil, aby si šel tam, ty jsi tak hodnej.
Kde jsou ty zbývající? Tady byli někde, ano, tady už utíkají, nožičky utíkají tady. Tak, jednoho mi tam zabili, ale to nevadí. Jak se ještě opírá, ne, to jsou být v pohodě. Lol, jolo. Už pouštíš elektřinu, už pouštíš elektřinu. Já to tady musím chránit nějak, no, to je ten problém. To je právě nejhorší, že to tu musíme furt objíždět a chránit a tady už zase to tu někdo deaktivoval. Ne, je to v pohodě tady. Tady je to v pohodě, cajk. Je to cajk, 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 je to cajk, cajkový. Tak co? Tady už nikdo nemá problém s placím skurvenýho holiče. Už by to mohlo bouchnout, ne, ta přehrada. Tady jsi v pohodě. Jo, AKA. Nebo bože, ona možná nebouchne přehrada, ona možná jako vybouchne ta elektrárna, nebo... A nebo přehrada? Tady Chuck Chemley. Přinášíme vám reportáž od přehrady v Punch Bowl. Právě jsem byl zahnán zombí, který terorizoval celé město. Přímo na místě je náš reportér Jimmy Nesbitt. Jo, zahnán, jo, já jsem tam byl určitě zahnán. Jimmy? Omluvte technické potíže. Pravděpodobně nám něco ruší přenos. Jimmy nám jistě brzy asi smrt vám ruší přenos. Zprávu. Sledujete akční zprávy z města Punch Bowl. Právě jsme dostali zprávu, že se blíží 60-metrový sloup kontaminované vody. Ten čur! Taková cenzura, ne? A dostáváme se pomalu, ale jistě do závěrečných fází hry, kdy proti nám nastupují vojíni rajeni. No jo, půlka města kontaminovaná, půlka je na nohou. A my jsme se, bůh ví proč, bůh ví proč ocitli tady v té uličce. Kde už na nás čeká Maggie Mondiová, aby nám řekla svůj názor na tento příšerný řetěz událostí. Nejlepší bude, když opustíme město, dokud činitelé nezjednají pořád. Dámy a pánové, tady Andrew Monday. Ne, nevstávejte, chci vám všem oznámit, že tyto podivné a příšerné události mě šokují stejně jako všechny ostatní. Zvláště ta povodeň, která způsobila milionové škody na majetku. Škody na majetku? Andrewe, jak se o to můžeš zajímat, když tu umírají lidé? Co to děláš? Dobrý pokus. Každopádně to bylo drsné, lidi to nepopírám. Punch Bowl je však nad takové pohromy povznesen. Vyzývám vás všechny, abyste se uklidnili, jen se zhluboka nadechněte a vychutnejte si pobyt v našem městě. Všechno bude v pořádku. Vychutnejte si pobyt v našem rozkládajícím se městě. Dámy a pánové, mě se to tu uložilo. Já bych řekl, že je teď zase příhodná chvilka to ukončit. Tamhle už vidíme vojny Ryany, ale to všechno v příštích pártech, dobří lidé. Ano. Pokud se vám party líbily, lajky, odběry, komenty a v dalších dílech se na vás budu těšit. Papa, dobrou noc a pozdravujte vy mozkožrouti. Já jsem napřed chtěl říct makaroni, pak baštěuni a nakonec z toho vylezli mozkožrouti. Takže dobrou noc vy zameškaní mozkožrouti. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.